do restart na, ne? Jo. Invalid email or password. Tak to je konečná. Kriocinál, člověk se jde na chvíli najíst a najednou vás je tu tolik. Čau. Ale jim. Hej, fakt? Já už to je právě chyba. To jsem měl chodit se najíst. Já už to vidím. Já už vidím svou postavu. A jo? Ty vole, počkej, ale mně to funguje na low. Já jsem to změnil na low. A ty jsi to změnil v obráceně na tamto, jo? Ty vole, to je hnusný na to low. Hele, pojď, hele, jdem to otočit, ty se z toho poserou. Vedu 66 ku 10. Tak jako, já bych rád, ale načítá se mi to. Neboj, vole. Teď se poserou, vole. Teď nebudu chápat, co se děje, vole. To bude SH zaplčí, ty. No, tak a já nemůžu, protože... Tak... Protože nevím, ty vole. Nechce se mi to přihlásit. No, tak dělej, vole. A teď už čas nám běží. Já jako, fakt nevím, no. Tohle ještě vyhrajem, vole, nebreč, dělej. Já se snažím, to má to nějak časově nebo na killy? Tohle je časově a zabíráme ještě takový. Je ten zmrt. Mámhle. Rogmak, dobře, pojď, pojď, jdeme. Já jdu B, a jdi C. Kde seš? No tak jdi pomoc. A v poradku k ně, čumí se na Bčko. Zprava? Ten čurák mezi... stranu, tak jo. No to je super, on po mně hodil něco tady. Hele, zaber Ačko, Romaxi, zaber Ačko. Já jdu pomoc. Čekám, běž. Všenu, seš jeden. Ty vole, kolik těch ran potřebuje? Tak hit detection je teda pěkně v prdeli. A co není? Tak po prvním zásobníku jsem říkal, tak to už je jako docela slušně načatej. A ono nebyl, jo? A druhý zásobník taky nic. Tak to Cčko, jděte Cčko, jděte. No, už tam běžím. To neotočím. Já jdu se mu to... Někdo je nad Cčkem. Kurva, sniper z vrchu je nad Cčkem. Nad Cčkem. To běží dolů teď. Jde vám tam na... Mamo. Děkuji. 91, o 5 minut, to jsem zrovna. Jestli tohle dáme. Bčko, Bčko. Bčko. Jdi, já ho seberu. Rogmaxi, jdi, já nemám náboje, jdi. Jdi předem. Jdi to Cčko, jdi to Cčko. No, tak jsme tu dva, vole. Vyser se na to, jdi to Cčko, jdi to Cčko. Jo, tam je... pozor, zase zprava. Jdu pro náboje. 5 minut necelých. Máme 30%, oni 91. Jeden. Máme 35%. Na Cčku se fajtí. Down jeden, ještě je tam jeden.
Jeden je v patře, nad C-čkem. Jeden jde k C-čku, B-čko beru, B-čko. A hlavně C-čko je důležitý, jo? Máme 55% skoro. Za tu dobu, co jsme to změnili, tak oni neudělali ani procento. Za to bych. Já jsem teda zabil. Tak tam někdo je. Někdo po mně hodil kurva vole granát, takže po mně ví. Někdo tam běžte a... Jo, je tam. Já jsem down, sorry. Někdo dal. C-čko, jděte oba na C-čko. Jo, já ti semka hodím smoke. No, dík. Jsem down. Máme 63%, necelý 3 minuty. Ty vole, potřebujeme všechny 3. Můžete to prdeli. Jdeme C. Beru C. Toto Ačko berete, jo? ...68%, udělali 3% zmrdi. Dvě minuty necelý. Je to tak, ne? Když je... ...víc lidí na jednom bodu, tak se to obsazuje rychlejš. Jo. Pacha, je tam jeden, no? Hudko. Jdu na Bčku. Bude, je down, nebude tam ještě jeden. Máme 73%, minuta a půl, ty vole, to prohrajeme těsně možná, uvidíme. Jde na Bčko. Tu Bčko, crate. Je tam sniper, ale ten to nezabírá, prohráváme už jenom o 13%. O 11%, jsem dead. Vydržte. Já to držím, tak se myslím době. 9%, dubéčko, dubéčko, držte Cčko. Ty jsi dead? To je na tom Bčku, viď? Kempí na Cčku. Na Cčku ne. Kempí na Cčku nad schodama. Nad Bčkem. Máme! Máme o procento vedem. Udržte ty dva body. 30 sekund necelých. Vedem o 3%. Ty vole, my to dáme možná na 100. 99, 15 sekund. Vyhrajem stoku 94, to jsou fakt hovna. Cože? My jsme prohrávali, no já asi 61 ku 10. 61% ku 10, jo? Pak jsme si schodili hru, vyměnili ten render, začali jsme to vidět a vyhráli jsme to 100-94. To jsou lůzry. Teď chci jenom číst to, hele, Storm Hunters cheaters a tohle. Fakt, že jo, ty. Já musím, já...